Takže ahoj, já vás vítám u nového videa a pro dnešek to bude trošku úplně jiný video, protože jedu ke koním na kole. A tak jsem se tak nějak rozhodla, že bych z toho mohla natočit něco jako vlog, ale zároveň bych to asi nazvala challenge, maybe, nevím. Fakt nevím ještě, jak to nazvu, jestli challenge nebo vlog, nicméně jde teda o to, že pojedu za Falkem na kole a pak pojedu zas od Falka zpátky na kole. Takže vám budu točit průběh cesty, já myslím, že to bude fakt vtipný, protože já a Kolo jsme velice veliký kamarádi. No a doufám, že se vám tohle video bude líbit, je to zase něco úplně jiného, tak kdyby se vám to nahoru nelíbilo, tak prostě si počkejte na další video, nebo jestli vás tohle nezajímá, tak to rovnou můžete vypnout. A určitě mi do komentářů napište, jestli někdy jezdíte za svýma koňma na kole a jak dlouho vám to trvá, já jsem zvědavá, jak dlouho to bude trvat mě. Nicméně, teď už se jdu připravit teda věci, které se vezmu za Falkem a půjdu pro kola a budu vyrážet, no, tak uvidíme. Tak zatím. Takže aktuálně už za sebou mám asi úplně nejhorší část a to je vytáhnout kolo ze sklepa. Myslela jsem, že u toho umřu, ale přišla se to, takže dobrý a teďkon teda vezmu kolo, už jak vidíte, tak mám bagl a budu vyrážet. Jo, jinak je to fakt funny, protože jdu v jezdecké helmě, v jezdeckých podkolenkách, botech a rukavicích, takže já myslím, že to bude fakt fajn, jestli mě někdo uvidí, jakože mě uvidí lidi, tak to bude fakt štipný, protože si budu myslet, že jsem asi totálně blbá. Nicméně to nevadí a já vesele vyrážím z domova a... Takže aktuálně už jsem v Klánovicích a... Takže jsem právě už přes celou cyklostezku z Počernic a teď budu pokračovat do Újezda a z Újezda už do Sebrně. Takže mám tak třetinu cesty za sebou, možná, možná ani to ne. Nicméně zatím žiju, tak snad se zadaří a přežiju to až na konec, no. Takže aktuálně jsem v lese. Tak trochu jsem se ztratila. Úplně přesně nevím, kde jsem. Píšou tady, že újezd je 2,5 km daleko, což se mi nějak nezdá. Protože jestli mám jít ještě 2,5 km, tak asi umřu. No a moje cesta zatím pokračuje, co zajímavé, a tady nikdo jede, takže čau. Takže aktuálně už jsem na konci újezda a už mířím do Sebřiny, což je super, protože už mi zbývá jen kousek. No, tady projíždí auto, takže vidí, jak tady natáčím sama sebe, což myslím, že je fakt skvělý, jak je to tu hezký. Pada mi kolo. Dobrý. A určitě pokud dostanete podobný nápad na challenge, tak vám doporučuji to dvakrát promyslet, protože já už docela umírám a ještě mi chybí cesta do Sebřiny. A hlavně cesta zpátky, takže jsem fakt zvědavá, jak to zvládnu, nicméně už budu končit a zatím čauky. Takže aktuálně už jsem v Sebřině, v našem areálu, takže jsem to zvládla. Teď se budu vyčůrat, protože jsem chce rozvyčůrat, jsem naklepána jak řízek a půjdu za Falínem, takže zatím. Falínku, ahoj, broučku. No už jsem tady. No jo. Šikovný. A krok. Dobře. A jdeme kus? Dobře. Dobře. A stát. Paša. Dobře. To říkám spokojený už. Jak žere. Pusinko. Ježiš. Pusinko.
Pusinko, pořádně. Ano. Že aktuálně už vyrážím domů. Jsem docela unavená, ale Falko byl hrozně šikovnej, takže mám radost. A snad budu brzo doma, no. Já se vám ozvala až v Klánovicích. Tak zatím. Takže já už jsem doma. Už díl, ale ještě jsem nestihla nic natočit. Jinak teda já jsem domů v pohodě. Toho bordelu se neděste, furt ještě není hotová ložnice rodičů. No a teda musím říct, že to bylo fajn, i když to bylo teda dost náročný. A pokud to chcete zkusit a tak jet prostě za svým koněm na kole, tak to určitě zkuste. Pokud to teda nemáte nějak extra daleko, protože tohle bylo nějakých, já nevím, okolo 12 kilometrů bych typla, ale nevím, jo. Tak i tak už mě bolej nohy a ještě s tím, když jsem jakože jezděla u Falka, tak jsem jezděla bez sedla a byl prostě úplně zlatíčko a jsme cválali. Takže byl fakt šikovnej a taky jsem z něj na něj nalezla z lavičky. A on byl úplně v pohodě a prostě stál, takže úplně oh my god, Falko. Takže to je teda všechno, já doufám, že se vám tohle video aspoň trochu líbilo a ahoj u dalšího videa.